Čau, já tě zdravím u tady toho nového videa, no a dneska, jak už si z názvu videa poznal, tak si řekneme, na kolik peněz tě vyjde koupě nového Xboxu, no a na konci videa si oba tady ty nový Xboxy porovnáme, ať už mezi sebou, nebo třeba i s PlayStation 5, která se taky brzo dočká jejího vydání. Každopádně já už to nechci zdržovat a pojďme na to. 8.9., tedy před třemi dny, unikla firmě Microsoft informace ohledně cen nových Xboxů, které se na trh chystají už 10. listopadu tento rok. Nevím, jestli to byla chyba ze strany Microsoftu, ale krásně se nám tady potvrdilo přísloví, že i Mr. tesář se někdy utne. Popravdě to ale ani moc nevadilo, protože tyto ceny byly den na to odhaleny oficiálně. Jak už jste si určitě stihli všimnout, tak na trh se chystají celkem dva nové Xboxy a konkrétně je to Xbox Series X a Xbox Series S. No ale já už vás tady nechci napínat, pojďme si teda říct, za kolik si tady ten nový Xbox budete moci pořídit. Xbox Series X bude dražší a budete si ho moci pořídit od 12 999 korun. No a druhý Xbox, konkrétně tedy Series S, seženete od 7 999 korun českých. Jak už tedy můžete vidět, tak cenový rozdíl mezi oběma těmito Xboxy je 5000 korun, no a to tedy znamená, že poměrně velký rozdíl bude i mezi konzolemi samotnými. Jak už jsem říkal na začátku tady toho videa, tak vám ukážu tabulku, pomocí které si budete moci porovnat všechny tři konzole, které se na trh dostanou tento rok. Ve videu teďka uvidíte tabulku, ve které si můžete specifikace jednotlivých konzolí jednoduše dohledat a zároveň je můžete právě i porovnávat a to třeba i s novou konzolí PlayStation 5. Jeden rozdíl, který v nich ale nevyčtete je ten, že Xbox Series S bude téměř o 60% menší než X. -ko. Jak už jsem tedy zmiňoval, tak tyto nové Xboxy si budete moci koupit 10. listopadu a nebo si je už od 22. září můžete Předobjednat. No a zároveň tu pro vás mám i informace o tom, jak to bude vypadat s novým Game Passem. Samotná cena klasického Game Passu pro konzole zůstává pořád stejná, stejně jako cena Game Passu Ultimate. Mění se pouze cena Game Passu pro počítač, která vzroste z 5 na 10 dolarů, tedy na zhruba 259 korun českých. Počítačoví hráči tak budou muset odteď platit stejnou cenu jako ti konzoloví. Každopádně tady to bude pro dnešní video všechno, já ti strašně moc děkuji, že jsi ho dokoukal až sem, no a pokud se ti tady ten nový content líbí, tak budu strašně rád, když zanecháš like nebo mi dáš odběr tady na tom kanále, no ale mě už nezbývá nic jiného než doufat, že se uvidíme třeba ještě u nějakého dalšího videa.